Já jsem tady úplně poprvé, teda takhle už podruhé, protože včera jsme přijeli a jsem moc rád, že někteří z vás už nemohli dospat a jsou tady. Michal Plundra přichází a jako správný muž tasí nůž ze své kapsy. Ty máš grilovací zástěru nebo tričko? A rád bych vám předal za nás alespoň takový symbolický dar, který ale může, doufám, někomu pomoct. Vysloužili jste si cenu, jo? Martine, prosím tě, napiš si kontakty a jedou s náma, jo? Já jsem vždycky chtěl být muzikantem a vést svoji kapelu, takže mě teďkom překvapilo, že teďkom můžu si s nějakou kapelou zahrát. Ty blázen, by se splnil sen, jo? Tak to je senzační.